Ahoj, zdraví vás King a tentokrát od prvního dílu opět staré dobré klasiky. Zase tu máme český vývojáře, tentokrát studio Bohemia Interactive a jedná se o hru Arma 2. Já jsem se celý minulý měsíc věnoval hře Vietcong jednice a odehráli jsme si vlastně za ten měsíc single od začátku až do konce. Tentokrát půjde o něco jiného. Já už jsem minulý rok natočil 8 dílů Army 2, který jsem nazval Hrajeme to trochu jinak. Takže teďka pojedeme novou řadu. A jde o to, že vlastně to budeme hrát tentokrát na serveru multiplayerově, ale budu to hrát jako single, budu to prostě jenom hrát na veřejným, na odemčeným serveru s tím, že tam se budou moct i vyskytovat jiní hráči. Ten server je nastavený jako PvE, takže si tam hráči navzájem nezabíjejí. Jinak k tomu, abyste mohli dneska spustit hru Arma 2, potřebujete po síti, potřebujete nejlépe Days Launcher 3. Já jsem se koukal, že už se nedá stáhnout, protože bylo zdarma na oficiálních stránkách, ale dá se najít v nejhorším případě dole v popisku videa bude můj e-mail a mohl bych poslat nějaký odkaz na ten program. A potom, protože v té Armě 2 je spousta módů, tak se jedná o vlastně verzi Arrowhead, což je hro čípu. Je to jeden z mnoha způsobů a stylů hraní a pak při nastavení v tom Days Launcheru si řekneme vlastně něco víc. Takže já doufám, že ta řada vlastně řekněme někoho zaujme. Ta hra se dá pořád ještě sehnat, dá se hrát a uvidíme, já jsem u ní strávil spoustu hodin, tak snad vám třeba někomu udělá radost, jako udělala mě. No a nyní jsme se střihem dostali vlastně do Days Launcher tabulky. To vlastně, když ten program otevřete, tak vám to načte takhle servery, které jsou teďka k mání. Já předem upozorňuji, já jsem nikdy Armu 2 nehrál singla, vůbec nevím, jak to vypadá, takže jsem nikdy nespouštěl hru přes ikonu, vždycky jedu tady přes ten launcher a znám tu hru jenom vlastně síťovou verzi, protože jsme to kdysi hráli právě tady na tom oblíbeném serveru, který provozuje kamarád Kosti. Bohužel, jak už jsem říkal, někdy v loni na podzim došlo k velké aktualizaci. Ten server to úplně rozsypalo. V dnešní hektické době prostě admin nemá vůbec čas se nějak tomu věnovat a hlavně taky ono už to ty bakery nehrajou, takže nemá ani nějak motivaci. Ten server stále běží. Já jsem potom ještě hrával tady u toho Sully, ale ten server znám a chtěl bych vlastně se připojit někam, kde to neznám, aby jsme si ukázali, jak to běží a trošku si popíšeme tady tu úvodní tabulku, protože dnešní díl je takový informativní. Jenom chci upozornit, já už jsem se na tom zmínil v tom úvodu, že jsem už točil něco tady z této hry a vlastně 8 videí. Já tady na začátku říkám, že vítejte u prvního dílu, ale samozřejmě to říkám, abych někoho nezmátl, než si poslechne tohle. Ten díl bude označený jako číslo 9. Já vlastně navážu v té číselné řadě, aby v tom nebyl zmatek, takže tohle je 9, ale je to první díl z normálně hraný verze. Takže když se podíváte takhle na ten seznam, tak já si to trošku jednoduším, protože už to znám. A vy si tady můžete vybrat mapu. Asi nejoblíbenější je Černorus. Já prostě miluju tuhle. Tu opravdu je pro mě topka, takže si ji vyberu. Dám se, by mi to vybralo servery s tou mapou. Jak vidíte, nám tady nějakých pár zůstalo. Jo, kdysi vá těch serverů bylo obrovské množství, dneska po těch letech hold už jich je míň. A důležitý pro vás další informace, které asi jsou, je, že tady máte v tom sloupečku vlastně 1/50, jednoduchý, je jeden hráč na serveru, 50 je max.
Pak důležitý, co je se podívat na ten popisek té mise. Jestli tam je uvedeno to nejnutnější a nejzákladnější, co potřebujete, a to vlastně v jakém režimu se ten server hraje. Tady vidíte PvE, tady vidíte PvE plus PvP. Ty zkratky jsou jasný. Já osobně zásadně vyhledávám jenom PvEčka, pro ty, co netuší, co to je. PvP je player versus player, to znamená, tam se můžou hráči zabíjet mezi sebou. U PvEček se jedná o servery, kde buď spolupracují, anebo minimálně se respektují. Jsou tam určitý pravidla. Musím vás upozornit, že přijít na PvEčko a někoho zabít z hráčů není zrovna nejchytřejší nápad, protože většinou to končí banem od admina a ty bany jsou tvrdý, jsou někdy už neodvolatelný, jsou doživotní. Takže na to bacha. Takže kdo z vás má rád hry proti hráčům, na těch PvEčkách tam vlastně hrajete proti botům, jsou tam zombíci, jsou tam nějaký mise, jsou tam AIčka, hlídky, ale ty vlastně jsou řízený počítačem, takže tam hráči se opravdu, nejenom, že se nezabíjejí, ale neníčejí si základny, ani se neokrádají. To jenom pro vaši informaci. Takže se kouknou, co chcete hrát. A pak tady je důležitý asi je ping, jaký ta hra má ping. A poslední informace tady vpravo, tyhle ty šipky, které jsou vlastně horizontálně, jako by se doprava, tam když na to kliknete, se automaticky připojíte. Tady tyhle ty vertikální šipky, tam musíte si nejdřív stáhnout správný mod, abyste mohli hrát. Já třeba, když se tady podíváte na to oblíbený 1.0.7, když se podíváte na mody, tak tady vidíte mod 1.0.7 a mám ho stažený. Proto mám zasynchronizovaný svoji hru se serverem. Není nic jednoduššího, když si vyberete nějakou jinou verzi. Já třeba tady, nevím teďka, co tady je, nějaký, mají tu nějaký popisek, co já nemám. Tady zrovna nemají napsanou, nemají to číslo, ale ono je to úplně jedno, protože ono, když na to kliknete, tak ono vám to automaticky začne stahovat. Tady je třeba taky 1.0.7, ale je tam pravděpodobně ještě něco navíc. Takže ono si to automaticky najde, to, co potřebuje, tady z toho seznamu vám to stáhne. Tady jenom potom vidíte, kolik dat vlastně tomu stažení ještě je potřeba, abyste počítali, že to bude trvat určitý čas. Takže to k těm hrám. A teďka si něco musíme vybrat, něco, co neznáme. Já jsem většinou na všech serverech byl, když jsem je procházel. Můžeme se kouknout, tady bychom museli něco stahovat, to nechci. Já teďka vůbec nevím, protože jakože by existovala hra, na kterou bych se nepodíval, tomu moc nevěřím. Nevím teďka, co si mám opravdu tady z toho vybrat. Nechci někde oxidovat, kde je moc hráčů. Tady máme heslo, to je nám prd platný, tady máme taky heslo. Tady bychom měli stahovat, vidíte, ono už tady toho moc volného nemáme. Tak se třeba koukneme na tu dlentu. No tak uvidíme. Jdeme na to. Jsme v lobáči, tak jdeme do hry. Jinak ono vás to samo připojí po 8 vteřinách nebo po kolika. Když nedáte to OK nebo se odpojit, tak vidíte, už je to tady. Tady jsou nějaký, no a podívejte se, chybička se vloudila. Takže to ne, to musíme zpátky pryč z toho, protože, jak vidíte, tohle to je PvPčko. To je to, že když to tam, připravte se na to, že než najdete nějaký server opravdu, kde začnete hrát, tak vám to chviličku bude trvat. Protože v tom základním popisu to, že to je PvP, nebyla ani zmínka. Takže musíme znova stříhat. A jsme stříhem zpátky na serverech, takže si tady znova musím dát teda vybrat. A nemusím, ale chci. Takže tohle ten server, podívejte se, tady není. Co to je? Máme tu další nad tím. PvEčko NAP, takže já si to označím radši modře, abych pak věděl, který jsem si dával.
Jo, aha, tak tady se musí něco stahovat, to nechci. Tady je PVP, to taky, hejte se, ono už toho moc nezbývá. Tady je PVE, ale je to pro 30 hráčů, je jich tam 6. Já bych teda, protože oni většinou začínají hnedka, tamhle jich je 9. Ono, jak koukám, tak ono už těch her moc není. Abych nerad, aby tam se mnou moc komunikovali, ale tak zkusíme. No to je ruské tohle, to v dnešní době není zrovna nejvhodnější. Takže uvidíme, co bude tohle. Uvidíme, uvidíme. Tak jdeme na to kliknout. No a teďka skočíme do lobby. Tady vidíme vlastně hráče, jaký mají připojení pingy. Já říkám, že to připojuje samo, takže počkáme. Já teda udělám jednu velkou neslušnou věc, jestli se do té hry napojíme. Jenom teďka to, co se načítá, to při prvním připojení na server se vám bude dít vždycky, protože si vlastně musíte nahrát to, co tam ty admini nastavili, ty mise a podobně. Jinak já udělám jednu velkou věc, takovou neslušnou, já nepozdravím, protože nemám zájem tady četovat s hráčem, kdo jsem, jak jsem, co jsem, snad si mě nebudou všímat, uvidíme. Tady máte vlastně vždycky na tom serveru takovou, tady toho je víc, nějakou tabulku, kde si můžete přečíst nějaké věci, že jsou tady bankéři, máme tady dokonce táhnutí zvedání, to je super, máme tady i superhero obchodníky, to si pak ukážeme ve hře. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Musím teda říct, že jak jsem říkal, že většinu znám, tak tato úvodní tabulka mě vůbec nic neříká. Já už jsem teda to dlouho, vlastně jsem to zkoušel minulý rok na podzim, jak jsem dělal těch 8 dílů, hrajeme to trochu jinak a předtím jsem to nehrál minimálně rok, ne-li dva. Takže a těch serverů teda hodně ubylo, tak není se co divit. Příště bych to samozřejmě budu tomto načítání vystříhávat, ale chci, abyste viděli, jak to probíhá v reálu. Tak, teďka mi to tady něco hlásí, něco o nějakém skriptu, ale je to dobrý. A jsme v úvodním hře, kde si můžete vybrat vlastně postavu, jestli muže nebo ženu. Nebudu to moc okecávat někdy, když se do určitý doby nevyberete, tak vám to vybere samo. Jinak tady vidíte, že online je 10 hráčů, další se zatím nic netýká a já okamžitě poznám, jestli jsem tady někdy už byl nebo ne, jestli to je hra, kde jenom změnili tu úvodní tabulku, anebo je to něco, kde jsem určitě nebyl. Tak, tady si nemám co vybrat, protože jsem pravděpodobně tady úplný nováček, jenom pravděpodobně tady vidíme, že tu mají bankéře, tady si můžete ukládat peníze u bankéře a mají tu penízky, platí se tu zlatáčkama, neplatí se tady, v některých hrách jsou zlatý cihly a stříbrný cihly. Tak jdeme na to. Tady vždycky doporučuji, pojďte se, tady to je hodně živý, ta mapa je takhle otevřít, to si pak prohlídneme, až budeme tam. Já si vždycky vybírám tohle náhodně, když jsem na tom serveru. Takže jdeme na to, jdeme do hry. Vybereme si, zkusíme, někdy ty padáky moc nefungují, ale já vždycky rád padákem, abych se mohl rozlídnout z vrchu. To je ono. Otevřu si padák kolečkem, až uvidím zem. Takže kolečkem si vlastně takhle pohnete, naskočívá menu a otevřít padák, potvrdíte potom levým. Pojďte se jak dlouho, ajajajaj, jsme někde nad oceánem. Rozhodně nechci přistávat do města, ale nechci ani zůstat někde vyset na ostrově. Takže já to někde vezmu tadyhle na ten výběžek. Tady je přístav, jsou tu hradby. Hradby jsou pouze takhle ve městě na severu, takže vím 100%, že jsem v severní části mapy. Nejsem ještě přesně schopný určit místo, protože tu mapu už celkem slušně znám.
A takhle si můžeme pravým tlačítkem přiblížit pole. Doufám, že nespadnu do vody, protože plavání je tady hezká věc, ale zdlouhavá. Já jsem ještě schválně neotevřel svůj inventář ani mapu, protože chci být překvapený. Žádný auto v blízkosti tady nevidím. Tamhle je něco ve stínu. A říkám, jsme úplně noví, potřebujeme se rozkoukat a já už tuším, kde jsme. Podle mě je tohleto silnice do Lenzburku. Vpravo podle mě bude Lenzburg a jsme, to kdybych tak hádal, tak někde na čistém severu mapy uvidíme. Uvidíme, jak jsem daleko od pravdy, ale tohleto bych řekl opravdu. Určitě Lenzburg, tamhle jsou skály, já už vím, v které části jsme, tady je údolíčko, jasný. Tak, zkusíme v klidu přistát. Máme nějakou dlouhou zbraň, což je dobrý, ale první, co udělám, já se trošku vzdálím od toho oceánu. To si budeme chvilku povídat. Říkám, berte tenhle ten první alias 9. díl jako opravdu úplně základní info. Tady se schováme k tomu kamenu, aby jsme měli nějaký krytí, kdyby se tady něco vyvrbilo nebo jelo po silnici. A teď. Vpravo vidíte tu tabulku, shift tabulátor, zbavit se. Nevím, jestli to je pro single, prostě to se tady objevuje, ten klíč já nepotřebuju. Nemám žádnou černou kopii, mám legálně koupený na Steamu. Nevím, proč to tady vyskakuje, takže já to takhle schodím. Ať je to pryč. Teď se teda koukneme přes. Teďka si zmášneme. Takhle, začnu úplně. Enterem pravým si můžete přepínat, jaký pohled chcete. Jestli takhle z třetí osoby. G otevíráte inventář. Tak já se hned kouknu. Co máme? To je úplně pro mě nový, říkám, už to k upgradeu, některé věci nebudu znát. Asi nám chybí baterie nebo něco, protože já znám jenom vysílačky. Tak uvidíme. Dobrý je to, že tady dávají krevní vak, jsou tady prášky, jsou tady obvazy, je tady morfium, takže to základní vybavení je dobrý. Jako vždycky voda nepřevařená, takže nedoporučujeme pít. Takže to je takový tomu inventáři, vlastně tady si můžete otevřít batoh. Máme batoh na 15 slotů, to znamená 15 věcí. Ne zbraň, zbraň to zabírá velmi dlouhá zbraň, myslím 10 slotů, takže jedna zbraň a 5 toho. Takhle jsme zase u tebe u inventáře. Tady si můžeme vzít nějakých 12 věcí, jakoby k sobě do ruky. Tohle je jakoby opasek, druhý opasek. Když se podíváte tady vpravo, tak hráčů online už je tu 13. Mám humanitu 2 500, to znamená, vážení přátelé, na tomto serveru já jsem nikdy v životě nebyl, což jsem strašně rád. Tady mi to pak bude dělat headshoty. Je zajímavý, že vysílačka mě praská, nebo to. Je, počkejte, já mám vysílačku, je. Tak tohle vůbec netuším, k čemu je. Protože ta vysílačka je dobrá, že vám pak přicházejí tyhle ty zprávy, co se děje na mapě. Mám 2 500 imunitu, přátelé jsem žádný nezabil, což se asi si nedoporučuju, zombíky taky ne, bandity taky ne. Nevím, jestli tady zombíci chodí nebo běhají, to je velmi důležitý, protože pak taktika hry, kde jsou běhací zombíci, je úplně jiná. A ještě se podíváme tady vpravo, já si otevřu ještě to Gčko, ale budu si všímat pravý části obrazovky. Tady vlastně máme, jaký máme nastavení, jestli automatický, polautomatický, máme 30 nábojů a měli bychom mít vlastně dva zásobníky, protože těch 30 je ve zbrani a ten jeden, tady to vidíte, vlastně máme dva zásobníky. Tahle zbraň moc neznám, takže to je první náměr, je 100, zkusím potom, jestli tady jde náměr měnit, k tomu se ještě vrátím. Tady, když tohle to zavřu, jo, tak tam je vidět jenom tohle, já se musím taky zorientovat. Tady je vlastně hlučnost, jakou máme. Čím víc budeme běhat, šlapat, tím nám bude přibývat jen těch
obloučku, který nám naznačují, že jsme hodně hluční. A pak klasika, tady je vlastně mod vojenský, v jakém jste. Když jste v zeleném, je to v pohodě, můžete se odpojit, když vám to bliká červeně, jste pod palbou, nebo jste stříleli, nebo tady je to, nebo nevím, dřív to bylo, že když jste štípali dřevo, tak to bylo červeně. Po dobu, kdy vám tato zbraň bliká červeně, tak se nemůžete odpojit ze serveru. Je to z toho důvodu, abyste neutíkali z boje, který máte prohraný, nebo aby se neodpojovali uprostřed bitvy, si řeknete, je to beznadějný, tak chci přežít. Pak vás to potrestá tím, že při dalším připojení jste několik minut na černý obrazovce a nevidíte vlastně vůbec nic. Musíte si třeba 5 minut trpně odčekat a modlit se, aby vás nenašli zombíci a nesežrali. Tady tohle to je vlastně teplota, to znamená, musíte si tady hlídat teplotu. Tady ta kapka krve, to je jasný, my máme nějakých 12 000 jednotek krve, většinou někde u 4 000, to znamená u 1/3 vám začne tlout srdce, většinou špatně slyšíte a rozmazává se vám vidění. Takže potom ta hra je opravdu hodně, hodně nepříjemná. No a poslední dvě ikony jsou jasný, jídlo a pití. Já tady zblajznu pistáci a vidíte, doplnilo se mi to. Potom přes jíčko si můžete ještě otevřít, tak tady to nemají spuštěný, vidíte to. Někde si vidíte, tam naběhne taková čárka, tak tady to nejde, ale někde máte knihu, nějaké jsou vlastně základní informace, které máte tady vpravo a pak tam máte nějaký lehký návody, co vyrobit, a to jsou většinou tak primitivní věci, že to nepotřebujete. Teď se vrátím k tomu náměru. Ano, takže tady jde upravovat do jaký vzdálenosti, do 600 metrů. Takže to je klasicky na klávesnici page up, page down. Takže tady si můžete nastavit i vzdálenost. Pak je dobrý mít dalekohled, protože tady opravdu to funguje tak, že když chcete trefit svůj cíl na 200 metrů, tak je dobrý mít nastaveno na 200 metrů. Když máte na 100, trefujete ho před nohy, když máte 300, 400, střílíte na něj, tak vám kulky lítají nad jeho hlavou. Takže ještě další věc je dobrý se podívat, někde mají udělaný, aby vám ujednodušili, teď se koukneme na mapu. Tohle je vlastně mapa, já sám se musím zorientovat, co tady je, co tady není. Jak vidíte, tak tady si můžete potom označovat nějaké věci. To se dělá tak, že vlastně si dáte levej shift. Já jsem teďka kliknete levým. Takhle si označujete věc. My se tady vidíme. A když budeme chtít jít sem, tak když zavřu mapu, tak vlastně se podívám a tamhle mi to ukazuje, že ten bod, který jsem si označil na té mapě, je 1712 metrů tímto směrem. Takže pro tu orientaci výborná věc. Když podržíte shift a kliknete na to dvakrát, tak vlastně se vám zvýrazní kolečko a můžete napsat třeba, já nevím, tady třeba píše, že vlastně tady je nějaký nevybraný nějaký zmysl, nějaký věci, které si tady můžete vzít. Můžete tam napsat, co chcete, někdy se upozorňuje, když se objeví mise, tak ji označíte a označíte ji, že jdete dělat, napíšete Alien King, 6 banditů, to by bylo příjemné, ale nemáme to ani daleko, ale pouštět se do toho nebudeme. Jinak, když najedete potom, a když to potvrdím, tak tam mám King, a když najedete, dáte delete, tak to smažete a to druhý smažete taky deletem. Jinak, když si tady potom dáte péčko na té mapě, tak tady vidíte, který hráči jsou a můžete se na sebe i takhle kouknout, jaký máte ping. Takže to jsou úplně takové ty základní informace. Ještě jsem říkal, že se vrátím k tomu opasku. Někde to mají udělané, že když si na toolbox kliknete pravý, tak protože, víte, tady máme zase, že se tady něco děje, to jsou ty hlášení tou vysílačkou, jinak tady si můžete potom lokalizovat, když nevíte na mapě, kde máte svoje auto, když se trošku ztratíte, tak si dáte lokalizovat, otevřete si mapu a na té mapě máte nějakou dobu označený. Teď se vrátím k tomu toolboxu, je to z toho důvodu, že tady ta mapa je vlastně ten pohyb je reálný. Já zkusím, jestli tady půjde udělat kolo.
Vypadá to, že jo, tak zkusíme, jestli můžeme udělat i to ATVčko. Teď jsem na to zvědavý, protože někde to chce třeba, byste měli u sebe motor. Vidíte? Takže tady to chce scrap metal, jasný, takže nepůjde určitě udělat ani Mozilla. To je takový jednoduchý vrtulový. Jo, tak to je dobrý, tak tady to mají takhle udělaný, ale to kolo opravdu je tady hodně, hodně velkým pomocníkem. Já vám vysvětlím proč. Teď jak to budu smontovat, tak otevřu mapu. Protože vlastně my jsme tady a ta mapa má nějakých 20 km od severu na jih a 20 km od západu na východ. A když tady poběžíte, prostě si dáte běh, tak běžíte cirka rychlostí 1 km za 3,5 minuty. To znamená jako velmi, protože to je v terénu s vybavením, tak jste velmi, velmi slušný běžec. A teď si představte, když se dostanete prostě někde jste v této části mapy, nebo řekněme tady, a budete se chtít dostat do Lenzburku k obchodníkovi, máte to nějakých 15 km krát 3,5 minuty, tak potěž pánbu. Na tom kole jedete rychlostí nějakých 40, tuším, že kilometrů v hodině. A my se teďka uklidíme někam do bezpečí. To znamená, města velký nic, kam bychom se podívali, potřebujeme něco vybrat, já bych asi zajel tady na tu slepou. Tady myslím je, jestli se nemýlím, Kravín a Jezírko, nebo co to tady je za budovy. Víte, říkám, že tu mapu znám, ale už mám výpadky. Já vím, že tady je někde, nebo tohle je Kravín. Zkusíme to. V tom Kravíně většinou bývají dobré věci. Podíváme se na to, říkám, teď jsem, když si nebudete vědět rady, kudy je, tak si prostě takhle označíte ten bod, kam chcete. Já teďka vlastně chci sandle, takže to přemístím sem. Mám to kousek, 476 metrů. Teď vlastně ten úvod je o tom lutování. Musíme najít nějaké věci, aby jsme měli co prodat obchodníkům, aby jsme si mohli koupit něco lepšího. Teďka jedu tak ožraj, to je 102, jsem zapomněl dvakrát zmáčknout Alt, teď už to bude dobrý. To vám zafixuje vlastně pohyb myši, že když nedáte dvakrát Alt a točíte myší, tak on vám jede podél myši. Teďka vlastně mám zafixovanou myš, mám jenom pohledy a vlastně točení dělám klasicky VASDčko. Tady je myslím ten Kravín, myslím si to teda, jestli si to pamatuju dobře. Jo, ještě mě moje mozkový závity neopuštěly. Jinak většinou na těch serverech bývá restart, tam je to dokonce je i dole v té tabulce napsaný, za jak dlouho, pojďte se i ten, ta hlučnost, jak se nám zvyšuje. Při restartu tyhle ty kola, který si spawnujete z toho toolboxu, vám zmizej. Takže já doporučuji ty kola si vždycky zbalit k sobě, nevíte, co se bude dít, protože po restartu pak ten toolbox nemáte u sebe a to kolo si už znova nemůžete udělat. Takhle si ho seberete, máte jistotu, že to máte u sebe. Může se stát, že vám spadne internet, může se stát, že se kousne, server, pak samozřejmě na to doplácíte. Já chci jenom odzkoušet, jestli tady zombíci běhají. Mám já ještě nějakou pistoli. To zkusíme. Ježišmarja, je to dobrý, neběhají tady. Je to dobrý, to už by makal. No, hnedka první rána vedle. Já jsem na server zvědavej, protože opravdu to je i pro mě novum. A velké překvapení. A jsem rád, že to tak je. Tady si tak vezmeme ty pistácie. Ten začátek je o tom si hodně najít. Tyhle patrony brát nebudu. No, nebudu, protože já mám lepší zbraň než tuhle tu pušku. To se blbě nabíjí. Jinak ovládání je klasicky, když chcete běžet, tak VSDčko. Když si chcete kleknout, tak Xko. A teď abych řekl pravdu, ani si nemůžu vzpomenout, jo, Z-ko je lehnutí.
Tamhle jsou patrony do nějaký kulovnice nebo brokovnice. Pardon. Tohle je dobrý sledovat, když tam objeví nějaká zpráva, podívat se, kde ta misa, kde ta mise se objevila, kde je něco novýho, protože ona se může klidně objevit někde ve vaší veliké blízkosti a pak samozřejmě s tím základním vybavením, to je hodně nepříjemný. A hodně nepříjemný je, že tady tamhle máme vodu, že tady v té kravíně je prd. Koukneme se, jestli tady je něco u zombíků. Není to podmínkou, záleží, jak to nastavil admin. Někde má každý zombík něco, někde nemá žádný nemá nikdo ze zombíků něco. Takže potřeba pár zombíků začátku prohlídnout, tady se tam dlouho nic neobjeví, tak to nemá cenu. Já jsem se ani nepodíval, jestli máme sekerku, nemáme. Na to, aby jsme se mohli napít, potřebujeme převařit vodu. Tak, tady jsme toho moc nepořídili, takže si opět vytvoříme kolo. On ten úvod je opravdu pomalej, ale tady je to fakt o přežití, o tvrdém přežití. Samozřejmě čím do většího města vejdu, tím ten loot bude daleko zajímavější. Ale já bych rád nejdřív u obchodníka si nakoupil nějakou zbraň z těch, který mám oblíbený. Tady když vidíte, co jsem říkal, musím si tu myš zafixovat dvojím zmáčknutí levýho alt. A teď už je to takhle, abyste věděli to ovládání. Jinak střelba levým tlačítkem, zaměření pravým tlačítkem, kolečkem se pak volí ty různý, teďka mám třeba vyskočit, mi to nabídlo, to stačí pootočit kolíčkem a ono vám to, kolečkem a ono vám to vlastně okamžitě vyhodí nějaký nabídkový menu, který máte, který v tu pozici, kde se nacházíte, můžete udělat. Ještě se koukneme o tu ulici dál, tam těch baráků bude víc, ale je to furt slepá. Já hlavně nevím, jak je to tady s hlídkama, jak vzdušnýma, tak pozemníma. Nevím, jak jsou tady hlídky vyzbrojený, jak jsou silný, jak jsou nastavený, protože většinou na těch serverech, protože ty hráči mají nejrůznější vybavení, od toho žádného, jako jsme my, až po hráči, kteří tady mají odehrány stovky hodin a mají prostě už luxusní vybavení, tak musíte brát, že na jednom serveru se vlastně odehrává několik levelů. Většinou to bývá tak, že ty hlídky nastaví admini jako takzvaný lamy. To znamená, že jejich střelba a podobné věci jsou velmi nepřesné a mají zbraně třeba brokovnice a podobně. Pak na těch misích už jsou lepší a lepší a jich tam víc a ty červené mise jsou samozřejmě nejhorší. Ale nemusí to být vždycky pravda. Setkal jsem se i se serverama, kde prostě hlídky střílely od pasu s naprosto excelentní přesností. Což vždycky říkám, že ten admin vůbec nerozumí a nechápe vlastně smysl toho, proč tu hru adminuje. Vždycky říkám, že takový lidi by se na to měli vyprdnout, ale hlejte se, budeme mít pilu. Je to hezká věc, i baterku, já nevím, jak jsou tady nastavený noci. Jo, ono to ani nepůjde, ta baterka sebrat, jo, půjde. Aha. Je to má na nějaký blížší vzdálenost. Některé jsou nastavené noci opravdu hodně temný. Ten admin tady má neuvěřitelné množství možností, co jak nastavit. Já si vezmu tu pilu k sobě, ať si nezaflákávám batoh na druhou pozici. Za ty pily většinou jsou slušné prachy. Neznám tady ceník vůbec, to si taky může nastavit. Někde za věci dostanete po zlaťáku a když je kupujete, dám příklad, vy třeba, už se pak koukneme, jak to tady je, a dejme tomu, že třeba si chcete, najdete mapu, vy tu mapu prodáte za jeden zlaťák, když ji chcete koupit, stojí třeba dva, někde je to 10, někde je to, prostě to záleží, jak to admin má nastavený. Samozřejmě já bych potřeboval zabíjet ty zombíky, ale já hledám budovy,
Tamhle ve stodolách jsou zbraně, já potřebuju hlavně tu sekirku. A už tady nám běží mé, už bychom si mohli ulovit něco k jídlu. Jsem zvědavý, jak to tady má s rybolovem, jestli tady má nastavený, jak to má s lovem. Já vím, že jsem říkal, že kolo si brát k sobě, ale tyhle ty krátký, to je prostě risk. Buď to vyjde, nebo to nevyjde. Tady jsem možná to vzal moc rychle. Uvidíme, jestli se už tady objeví nějaké věci. Ono někdy je dobrý, protože ta mapa reaguje na váš pohyb. Jsem tady moc brzo. Já jsem přijel s tím kolem blízko a ty servery někde mají nastavený, že ten loot se objevuje po určitém zpoždění, aby se neobjevovaly hned, kde se pohybujete jenom autem nebo na kole. No to chci někdy chvilku počkat. Někdy je dobrý od toho baráku prostě zastavit dál a počkat si, tak se tam kouknout. Aha, máme tady kuš. Jako tichou zbraň to miluju, ale mám pilu. Je to dobrý. Tahle zbraň je vynikající, kde opravdu ji uplatníte na serverech, kde zombíci běhají jak Usain Bolt. Ale nic moc se nám toho tady neobjevilo. Tamhle něco nahoře konečně na té druhé plošince, ale zase je to o tom, jak to má ten admin nastavený. Ten admin může nastavit, dejte se pomerančový džus tamhle. To je to, co potřebujeme, pití. Musíme šetřit zatím na začátku. Tak to není pomeranč, a to je jedno, myslím, že to je oranžový. Tak a co máme tady? No, kdybychom neměli žádnou zbraň, tak brokovnice dobrá. Abych to se vrátil k tomu nastavení toho lootu, samozřejmě i ten admin má možnost nastavit, kolik toho lootu bude a jaký. On dokonce může i některé věci úplně zakázat nebo některé zvýhodnit. Já teďka najdu nějaký klidný místo na zaparkování. Pojedu určitě mimo. Já si dojdu tady na tu slepou. Já si to označím. A zajdeme si na tu slepou nakonec. A tam se odpojíme, protože už nám vypršel čas. Říkám, je to první díl tady z tohohle toho, ale budeme to považovat za tisíc. Počká, tak moment. Co to tady je? 1200 metrů. Tak to uvidíme. Aby jsme se do toho nepřimotali. Zatím nic. Já jsem si to nestačil. Já jsem, jak jsem mluvil a přemýšlel jsem, tak jsem si to nestačil přečíst. Banditi, patrola. HN2, cargo. Naskakuje, tak si to hnedka tady označujou. Tohle jsem zvědavej, co je tohle to? Jo, 11 banditů a zelený. Tady je 6. No, jsem zvědavý, jak to tady bude nastavený, ty banditi. To mě hodně zajímá. Letí nějaký vrtulník a teď se modlit, aby to nebyly AIčka. Někdy AIčka, když jste pěší nebo běžíte, si vás nevšímají a střílej po vás, teprve jste v autě. Někdy po vás střílí, když ležíte na zemi a nehejbete se. Opět zase záleží, jak má nastavenou vlastně pozornost těch AIček, jaký má nastavený dohled pro ně a jaká je pravděpodobnost, že si vás všimnou. Tady nějaký vypálený barák, tam bychom se mohli eventuálně schovat. A uvidíme, co je na konci na té slepý. Oho, tady je vodárna.
Tady ta stodola, to tý se půjdu podívat. Já musím vlastně vylíst. A ten žlutý barák mě zajímá taky. Dnešní díl bude malinko delší, ten úvodní. Ale sekirka, ajde se, to je právě někdy, vy už potom budete tušit, co v kterém baráku najdete. Pojde se kanistr, nevím, ale určitě asi půjde, některé věci teda mají tu citlivost, musím počkat. Tady máme nějakou konzervu, jenom teda má to nastavený hodně na blízko to sbírání. Pechovka, ovoce, to je dobrý, to hnedka zbaštíme, to nám dá jídlo a trošku i tekutiny. Musíme zase ty sloty, aby jsme si nezahltili všim. Má to tady, jo, to je prázdnej, má to tady opravdu nastavený tak, aby se to objevovalo po nějaký době. Ono potom, když se v té lokalitě pohybujete pěšky, tak pak už to je samozřejmě dobrý, ale... Jo, tady je dřevo, to je dřevotříska, to zatím nepotřebujeme, to až pak při stavbě a prodat se to dá u obchodníka s materiálem a ten je daleko. Já to tady takhle vezmu od boku. Kouknem se, jak je to s těma zobíkama, jestli tady něco najdeme. Ale pozor, to jsem si předtím nevšiml, má u sebe nějaký prachy. A máme první 10. A už nám to tady vylejzá. Počkejte, to je špatně. No, tak aspoň, že mají u sebe nějaký prášule. To je dobrý, to budou mít i hlídky, i banditi. Ty budou mít potom víc než ty zubíci. Takže prachy určitě brát. Jak vidíte, tak se nám to vpravo přičítá, já se jenom podívám. Ale asi zombíci teda nebudou mít u sebe nic. Tady jsou jenom vybavený nějakýma penězma. A má dokonce 30, no bohatneme. Bohatneme, pak se ještě musíme podívat u obchodníka taky, kolik co tu stojí. Já si můžu myslet, že bohatneme a třeba první věci na prodej budou o tisícovky. Takže těch 61 by bylo směšných. Tady je zase nějaká plechovka. Zase ovoce. I ty jídla se dají většinou na těch serverech prodávat. Dobrý, tady není nic. Ale ten loot tady má opravdu nastavený na minimum teda. Jako tady se opravdu nepředají. Tady je to na dlouhý lokte. Ale to mě nevadí. To není stížnost nebo že bych kritizoval, ba naopak. Aspoň ta hra bude daleko, daleko těžší. On ten začátek opravdu, než se člověk něčeho chytne. Já už jdu teďka hledat to místo, kde se zašijeme. Aha, on je konečná tamhle, tam je spousta baráku. On to málem přejel. Ignoroval tady tu odbočku. Já chci někam do lesa, chci někam, ať jsme mimo cesty, ale blíž baráku. Já už tamhle ty lutovat nebudu. Já už si opravdu najdu, aby se mi tam neobjevili zombíci. A viděl bych to tamhle na ten lesík, na tom vršku. Aby jsme pak při připojení další měli přehled. To by bylo super, 12 hráčů, chodí sem, pojďte se, já mám 4 zabitý zombíky a 4x do hlavy, no dobrý, headshoty máme. Je vidět, že už máme něco nabojováno, tak a tady se někde zašijeme. Už jsme měli takový přehled, protože opravdu potom při tom připojení my vůbec nebudeme tušit, jestli se třeba zrovna nerespawnujeme v místě, kde zrovna probíhá nějaká mise. No, to se klidně může stát, že my tady třeba, jak je to označení, tady bude mise. A my jsme tady, a když budeme na otevřený ploše, tak než se rozkoukáme, tak je po nás. Tady, když se takhle zašijeme, tak ta pravděpodobnost, že nás hnedka někdo sejme, je velmi malá. No a jdeme se teda odpojit. Takže říkám, opět klasika, já už budu říkat to notoricky známý od jiných her,
Jestli vás tahle hra bude bavit, chcete se něco o ní dozvědět víc, když tady spíš jenom uvidíte, jak pokračovat, jak hrát, tak si dejte odběr. Jestli se vám to líbí, tahle hra, můžete mi dát like, jsme v Lobáči, takže mějte se krásně a King se s váma loučí. Čau, čau.